Představ si, že jsi ve své ordinaci. První den po škole. Pacient odchází, ty se otočíš k počítači a teď to přijde. Papírování. Jak správně vykázat ten rentgenový snímek, co jsi právě udělal, aby ti ho pojišťovna proplatila a nevrátila ti ho s červeným razítkem? Chyba. To je noční můra každého začínajícího zubaře. Uděláš skvělou práci, ale pokud to špatně vykážeš, jako bys ji neudělal. Minimálně z finančního hlediska. Přesně o tom to dnes bude. Posloucháte Starify podcast, místo, kde vám zjednodušíme i ty nejsložitější předpisy. Ponoříme se do světa radiologie, konkrétně do vyšetřovacích výkonů a jejich kódů. Možná to nezní jako nejvíc sexy téma, ale věřte mi, vaše peněženka vám poděkuje. Tak jdeme na to. Začneme tím nejběžnějším, co v ordinaci děláte prakticky denně. Intraorální rentgenový snímek. Kód 00910. Ano, tohle je váš denní chleba. Kód 00910 označuje zhotovení jakéhokoliv intraorálního snímku. A je jedno, jestli používáte starý film nebo moderní digitální senzor. Důležité je, že se vykazuje každý jeden zhotovený snímek. Takže když udělám 3 snímky jednoho zubu z různých úhlů, vykážu 3x00910? Přesně tak. 3x snímek, 3x kód. A samozřejmě všechny snímky musí být pečlivě uloženy ve zdravotnické dokumentaci pacienta. To je absolutní základ. A co frekvence? Nemůžeme asi pacienty rentgenovat každý týden, že? To rozhodně ne. I když by to možná někteří pacienti s vysokou kazivostí potřebovali. Ale vážně, existují doporučení hlavně pro zkusové snímky, takzvané bitewingy. Ty jsou skvělé pro odhalování mezizubních kazů. Jak často bychom je tedy měli dělat? Optimální frekvence je jednou ročně. Obvykle jeden snímek na levou a jeden na pravou stranu. U dospělých pacientů, kteří mají nízké riziko kazu, to můžete protáhnout najednou za 2 až 3 roky. A u dětí? Tam je to asi trochu jiné. U dětí se s bitewingy začíná nejdříve v 5 letech. U těch s nízkým rizikem platí podobný interval jako u dospělých, tedy 2 až 3 roky. Ale u dětí s vysokým rizikem kazu je doporučený interval opět jednou ročně. Vyšší frekvence se už musí opravdu dobře zdůvodnit v dokumentaci. Dobře, to dává smysl. Teď ale jedna zásadní otázka. Kdo tenhle výkon vykazuje? Co když pošlu pacienta na rentgen vedle do jiné ordinace, protože ten můj se zrovna rozbil? Skvělá a praktická otázka. Kód 00910, a to si dobře zapamatujte, vykazuje ten poskytovatel, jehož zubař vyšetření indikoval. Tedy ty. Ne ten, kdo fyzicky zmáčkl tlačítko. Takže já pošlu pacienta s žádankou vedle, oni mu udělají snímek a pošlou ho zpátky ke mně. Já snímek dostanu, vyhodnotím a kód 00910 vykážu já. A kolega vedle nevykáže nic? Přesně tak. Klíčová je indikace. A tu žádanku si samozřejmě musíš založit do dokumentace pacienta jako důkaz. Je to o zodpovědnosti za rozhodnutí, že ten snímek byl potřeba. Super, to bylo srozumitelné. Pojďme na další kód. 00911. Ten už tak běžný není. Zhotovení karpogramu. Co to pro boha je? Karpogram. Zní to skoro jako nějaké kouzelné zaklínadlo. Je to rentgenový snímek ruky. A je to čistě specialita pro ortodontisty, tedy odbornost 015. Počkat, proč by ortodontista rentgenoval pacientovi ruku? To jako kontroluje, jestli si nekouše nehty a neníčí si tím zkus? To by bylo zajímavé diagnostické využití. Ale ne, je to mnohem vědečtější. Snímek ruky, konkrétně zápěstních kůstek, jim pomáhá určit fázi kostního růstu pacienta. Aha, takže podle toho poznají, jestli je pacient ještě ve fázi růstového spurtu a mohou tak lépe načasovat ortodontickou léčbu, třeba srovnátky. Bingo! Je to klíčová informace pro plánování léčby. A pozor, tady je důležitá změna, která platí od roku 2026. Dříve se pod tímto kódem vykazovaly i jiné extraorální snímky. Teď už je 00911 vyhrazen pouze pro karpogram ruky pro ortodontisty. Takže si to shrňme. Kód 00911 se rovná rentgen ruky pro ortodoncii. Nic víc, nic míň. A zase platí, že ho vykazuje ten, kdo ho indikoval, i kdyby ho zhotovilo jiné pracoviště? Přesně tak. Ortodontista vystaví žádanku,
Pacient jde na rentgen a ortodontista vykáže kód 00911. A co je důležité, vyhodnocení toho snímku se pak vykazuje jiným kódem, ke kterému se dostaneme později. Už se na něj těším. Zdá se, že jeden snímek může vygenerovat hned několik kódů. Vítej ve světě vykazování pro pojišťovny. Tak a teď přichází na řadu těžká váha. Panoramatický snímek, kterému nikdo neřekne jinak než OPG. Kód 00913. Zhotovení ortopantomogramu. Ano, tenhle velký přehledový snímek zná asi každý, kdo kdy byl na zubním. Zobrazí nám obě čelisti, všechny zuby, dutiny, klouby. Je to základní diagnostický nástroj. Kód 00913 pokrývá jak klasický ortopantomogram, tak od roku 2026 i snímky čelistních kloubů. U OPG jsou ale poměrně přísná frekvenční omezení, že? To není jako malý intraorální snímek, který můžu udělat podle potřeby. Přesně. Základní pravidlo je, jeden pojištěnec má nárok na OPG hrazené pojišťovnou jednou za 2 kalendářní roky. Tečka. Ale jako u všeho, i tady jsou výjimky, které tu tečku mění spíš na středník, že? Krásně řečeno. Ano, existuje několik důležitých výjimek. Tak si je projdeme. První výjimka. Specializovaná péče. Pokud máš osvědčení v parodontologii PA, stomatochirurgii CH, nebo pedostomatologii PE, můžeš u svých pacientů v rámci této péče vykázat OPG 2krát za 1 kalendářní rok. To platí i pro ortodontisty? Ano, ortodontista, odbornost 015, může v souvislosti s ortodontickou léčbou také vykázat kód 2krát za rok. Ale pozor, pokud tentý specialista dělá běžnou preventivní prohlídku svému registrovanému pacientovi, platí pro něj opět standardní limit jednou za 2 roky. Rozumím. Takže zvýšená frekvence je vázaná na konkrétní specializovanou léčbu. A co další výjimky? Bez jakéhokoliv omezení můžeš OPG vykázat v několika případech. Za prvé, na pohotovosti. Pacient přijde s bolestí, není u tebe registrovaný, potřebuješ rychlou diagnostiku. Děláš OPG a vykazuješ. Logické. Co dál? Dále u úrazových nebo onkologických diagnóz. To je taky jasné, tam se na limity nehraje. A pak je tu ještě jedna specifická situace. Když snímek vyžaduje jiný lékař, například praktik nebo internista. Jako třeba před operací totální endoprotézy, kdy potřebují vyloučit fokální infekci z dutiny ústní? Přesně ten případ. Nebo v souvislosti s antiresorpční léčbou, typicky u osteoporózy. V takovém případě musíš kód 00913 vykázat se speciální diagnózou. Buď Z01.8 pro vyšetření před zákrokem, nebo M87.1 pro antiresorpční léčbu. Páni, to je docela dost pravidel k zapamatování. A ještě poslední věc k OPG. Co když ten přístroj při jedné expozici vytvoří více zobrazení, třeba různé segmenty? Vykazuju to víckrát? Dobrý postřeh. Ne, nevykazuješ. Vždy se vykazuje jen jedna expozice. Takže i kdyby ti z toho vylezlo 5 různých segmentů, je to stále jen jednou kód 00913. Stejně tak snímek obou čelistních kloubů se vykazuje jen jedním kódem 00913. Dobře, OPG máme za sebou. Ale udělat snímek je jedna věc. Ta druhá a možná důležitější je se na něj podívat, zhodnotit ho a napsat k němu popis. A na to máme další kód, že? Máme. A je to kód 00914. Vyhodnocení extraorálního rentgenového snímku. A tohle je strašně důležité. Není to jen o tom se na snímek podívat. Musíš vytvořit stručný, ale výstižný popis toho, co na něm vidíš, a ten zapsat do zdravotnické dokumentace. Takže nestačí jen do karty napsat OPG bez patologie. To by bylo krásné, ale ne. Pojišťovna by ti to s radostí nezaplatila. Musíš popsat stav chrupu jako celek. I když tě pacient poslal kolega jen kvůli zubu 38, ty musíš popsat všechno. Mohl bys dát příklad, jak má takový popis vypadat? Jistě, třeba nesanovaný chrup bez známek resorpce kosti, chybí zub 16, periapikální projasnění u 25, kazina 26 a 47, horizontální retence 38, stín v levé čelistní dutině a tak dále. Prostě musí z toho snímku vytěžit maximum informací. Zní to jako detektivní práce. Přesně.
Jsi takový Sherlock Holmes zubního lékařství. Nesmí se soustředit jen na jednu stopu. Musíš prozkoumat celou scénu činu. A tenhle popis je tvůj protokol. A teď ta záludná otázka. Kdo vykazuje kód 00914? Co když se na ten snímek podívá víc zubařů? Tak tohle je zajímavé. Kód 00914 vykazuje poskytovatel, jehož zubař snímek vyhodnotil. A pozor, může to být více poskytovatelů? Jak to? To se mi nezdá. Dám příklad. Zubař A indikuje a zhotoví OPG u svého pacienta. Podívá se na něj, napíše popis. Vykáže tedy kód 00913 za zhotovení a 00914 za vyhodnocení. Pak ale pošle pacienta i se snímkem ke stomatochirurgovi C, kvůli té retinované osmičce. A stomatochirurg C se na ten samý snímek podívá znovu. Ano, podívá se na něj ze svého úhlu pohledu, udělá si vlastní popis do své dokumentace a taky vykáže kód 00914. Na jeden fyzický snímek tak mohou být vykázány dva kódy 00914 dvěma různými poskytovateli. To je skvělá informace. Takže klíčové je, že každý, kdo snímek klinicky hodnotí a vytvoří k němu zápis, má nárok si to vykázat. Přesně tak. A ještě jedna věc. Ten vyhodnocený snímek nebo jeho čitelná kopie musí být součástí dokumentace. Pokud ho tam při kontrole nenajdou, pojišťovna vám úhradu vezme zpátky. Takže žádné ztrácení snímků. Adame, to bylo obrovské množství informací. Pojďme to na závěr rychle shrnout pro naše posluchače, než se jim z těch všech čísel zatočí hlava. Dobrý nápad. Takže kód 00910 je malý intraorální snímek. Vykazuje ho ten, kdo ho indikoval, a to za každý kus zvlášť. Kód 00911 je specialita, karpogram, rentgen ruky pro ortodontisty k určení kostního věku. Jinak nic. Správně. Kód 00913 je velké OPG, panoramatický snímek. Základní limit je 1x za 2 roky, ale existuje spousta výjimek pro specialisty, pohotovost nebo na žádost jiného lékaře. A nakonec kód 00914 vyhodnocení. Nezapomenout na podrobný popis do dokumentace. A může ho vykázat každý zubař, který snímek klinicky zhodnotí a popíše. Perfektní souhrn. Zvládnutí těchto 4 kódů je absolutní základ pro bezproblémové fungování praxe. Když v tom budete mít pořádek, ušetříte si spoustu času, nervů a ve výsledku i peněz. A hlavně se můžete soustředit na to podstatné, na péči o pacienta, a ne na dohady s pojišťovnou. To je to nejdůležitější. Tyhle kódy jsou jen nástroj, ale je dobré vědět, jak ten nástroj správně používat. Přesně tak. Děkuji, Adame, za skvělé a hlavně praktické vysvětlení. A my se za chvíli přesuneme k dalšímu tématu. Páni, to bylo opravdu komplexní téma, ale teď se pojďme přesunout k něčemu, co je pro každého budoucího zubaře denní chléb. A tím je lokální anestézie. Přesně tak. A hlavně se podíváme na to, jak se správně vykazuje. Protože to je často větší věda než samotná aplikace injekce. To ti věřím. Takže, kde začneme? Předpokládám, že existují nějaké specifické kódy. Jistě. Všechno se točí kolem 2 základních kódů pro injekční anestezii. A to jsou 00916 a 00917. Tady je ale ten chyták. To rozdělení není úplně logické z medicínského hlediska. Jak to myslíš, že není logické? Neodpovídá to třeba rozdělení na svodnou a infiltrační anestézii? Přesně to bys čekala, že? Ale bohužel ne. Systém úhrad si to rozdělil trochu po svém. Důležité je proto důsledně číst popis výkonu u každého kódu, nejen spoléhat na medicínskou definici. Dobře, tak to vezměme po pořadě. Pojďme na ten první kód. 00916. Super. Kód 00916 se jmenuje anestezie injekční na foramen mandibulae a infraorbitále. A to je vlastně skoro všechno, co si k němu musíš pamatovat. Takže se týká jen 2 konkrétních míst? V podstatě ano. Vykazuje se pro svodnou anestezii na foramen mandibulae v dolní čelisti a pozor, součástí je i aplikace na nervus buccalis. Takže žádné další kódy. A to druhé místo bylo foramen infraorbitále v horní čelisti, že? Přesně.
A i tady platí, že součástí je i palatinální aplikace, tedy na nervus palatinus. Opět, jeden kód pokryje vše. A je jedno, jaké anestetikum použiješ. Cena je fixní, aktuálně 156 korun. A co je důležité? Pojišťovna to hradí vždy, když je to indikované, bez dalších omezení. Takže žádné doplatky od pacientů za anestetikum? Ani náhodou. Úhrada je kompletní. Pacient za anestetikum u tohoto výkonu nic nedoplácí. To je klíčové si pamatovat. Je to plně hrazený výkon. Takže 00916 jsou ty velké svodné anestézie. Co tedy spadá pod ten druhý kód 00917? Pod 00917 spadá v podstatě všechno ostatní. Primárně je to kód pro infiltrační anestezii a ta se vykazuje na sextant zubního oblouku. Počkat, na sextant? Ne na zub nebo na vpich? Přesně tak, na sextant. Můžeš v jednom sextantu píchnout 3krát, ale vykážeš jen jednou kód 00917. Je to o znecitlivěné oblasti, ne o počtu vpichů. Kdybychom účtovali každý vpich, někteří pacienti by se asi nedoplatili. To je fakt. A co intraligamentární anestezie? Ta se taky dřív platila, ne? Dobrá poznámka. Ano, ale od roku 2026 se i intraligamentární anestezie hradí z pojištění. A vykazuje se právě kódem 00917. A to opět na sextant, nikoli na zub. Takže infiltrační a intraligamentární, to je všechno pro 00917? Kde pak? Tady začíná ta zábava. Pod 00917 spadají i některé svodné anestezie, konkrétně na foramen mentale, nervus palatinus major, foramen incisivum a tuber maxillae. Takže některé svodné jsou 00916 a jiné zase 00917. To je přesně to, o čem jsi mluvil na začátku. Je v tom potřeba mít systém. Přesně tak. Zapomeň na chvíli na učebnice anatomie a mysli v kódech. Mandibulárka a infraorbitálka jsou 00916. Všechno ostatní, včetně tuberu a mentálky, je 00917. Pojďme si to ukázat na příkladech. Začněme horní čelistí. Třeba extrakce 8 nahoře, zub 28. Dobře, pro extrakci zubu 28 typicky aplikuješ anestezii na tuber maxillae a doplníš ji na nervus palatinus major pro znecitlivění patra. Obojí spadá pod kód 00917, takže vykážeš pouze jednou 00917 pro daný sextant. Rozumím. A co když potřebuju vytrhnout třeba 3, 4 a 5 vpravo nahoře? To je oblast nervus infraorbitalis. Správně. Tam aplikuješ svodnou anestezii na foramen infraorbitale. A jak už víme, to je kód 00916. I když ji doplníš anestezií na patře, třeba na foramen incisivum, stále vykazuješ jen jednou kód 00916. A teď zkusím kombinaci. Řekněme chirurgický výkon na kosti, který zasahuje od 3 až po 7, tedy zuby 13 až 17. Výborný příklad. Tady musíš znecitlivět 2 oblasti. Na zuby 13, 14, 15 použiješ anestezii na foramen infraorbitale. To je kód 00916. Na moláry, tedy 16 a 17, použiješ anestezii na tuber maxillae. A to je kód 00917. Takže v tomto případě můžu vykázat oba kódy současně? Jeden 00916 a jeden 00917? Přesně tak, protože jde o 2 různé, jasně definované anestezované oblasti. To je naprosto v pořádku. Nemůžeš ale vykázat oba kódy pro znecitlivění té stejné oblasti. Super, to dává smysl. A jak je to v dolní čelisti? Tam je to asi jednodušší, ne? O dost. Většinou si vystačíš s mandibulární anestezií. Když potřebuješ ošetřit zuby v celé polovině dolní čelisti, třeba extrakci zubu moudrosti 48, píchneš mandibulárku. A mandibulární anestezie je kód 00916. Přesně. Součástí je i doplnění na nervus buccalis, takže opět vykazuješ jen jednou 00916. A máš hotovo. Jednoduché jako facka. A co když potřebuju ošetřit jenom přední zuby? Třeba od 1 po 4. Tam se mandibulárka nedělá, že? Správně. Tam je lepší a šetrnější anestezie na foramen mentale. Ta znecitliví oblast od foramen mentale směrem ke střední čáře. A teď hádám.
Foramen mentale spadá pod ten zbytkový kód 00917? Máš to. Anestezie na foramen mentale se vykazuje jako 00917. Takže i tady platí, že dvě různé svodné anestezie v dolní čelisti mají různé kódy. Teď už v tom začínám mít jasno. Jsou ještě nějaké další speciality, na které bychom si měli dát pozor při vykazování? Určitě. Zmíním pár věcí. Pokud jde o neodkladnou péči, třeba při úrazu nebo akutní bolesti, můžeš kód anestezie vykázat v kombinaci s kódem 00908. To ale musí být jasně zdůvodněno v dokumentaci. A co děti nebo handicapovaní pacienti? Tam jsou nějaké příplatky? Ano, tam systém pamatuje na zvýšenou náročnost ošetření. U dětí do 6 let a u handicapovaných se k anestezii navíc vykazuje kód 00906. A pro starší děti? Pro děti od 6 do 15 let je to kód 00907 a pro dorost od 15 do 18 let pak kód 00826. Pokud má navíc lékař osvědčení v pedostomatologii, může místo těchto kódů použít lépe ohodnocené kódy 00824 a 00825. Páni, to je docela dost čísel k zapamatování, ale je skvělé vědět, že na tyto skupiny pacientů se myslí. Přesně. Jde o to, aby péče byla dostupná a adekvátně ohodnocená i tam, kde je to složitější. Adame, to byl naprosto vyčerpávající přehled. Myslím, že jsme dnes probrali obrovské množství informací. Od základních principů až po tyhle konkrétní kódy pro anestezii. To ano. A pokud si naši posluchači mají odnést jen pár věcí z dnešní epizody o anestezii, co by to mělo být? Za mě je to určitě ten fakt, že rozdělení kódů 00916 a 00917 neodpovídá striktně medicínskému dělení. Je nutné se naučit, která konkrétní anestezie patří pod který kód. Souhlasím. Klíčové je pamatovat si, že 00916 je pro foramen mandibulae a infraorbitále. Všechno ostatní, včetně infiltrační, intraligamentární nebo třeba anestezie na tuber, je 00917, vykazované na sextant. A taky, že pacient za anestetikum nikdy nedoplácí, protože je to plně hrazený výkon. Přesně tak. To je asi to nejdůležitější pro každodenní praxi. Doufám, že to našim studentům pomůže se v tom lépe zorientovat, až to budou potřebovat. Určitě ano. Moc krátky děkuji, Adame, za tvůj čas a všechny cenné rady. Bylo to jako vždy skvělé. I já děkuji za pozvání, Kristýno. Vždycky rád přijdu. A vám, naši milí posluchači, děkujeme, že jste s námi u Studify podcastu vydrželi až do konce. Doufáme, že se vám dnešní epizoda líbila a že se uslyšíme zase příště. Mějte se krásně. Naschledanou.